A nezapomeňte, dnes ještě v odpoledních hodinách se tu sejdeme. Nashledanou. (16:00 tohoto dne). Tak, třído, tedy spíš sportovci, někteří. Vítám vás, vidím, že jste se seřadili, tak jak jste byli a jdu vám postavit dráhu. Takže dopoledne nebyli dva pečepáci, princezna Eddie a Sunny. Takže vám hned postavím dráhu a pak bude vyhodnocení, až doběhnete. Bohužel tu nemáme paní učitelku Nožkovou, takže nám bude stopovat někdo jiný, někoho hned seženu. Takže stopuje to slečna Liška, nevím jméno, ano, Jane, dobře, Liška Jane a jako první půjde Sunny. No. 3, 2, 1, běž. Stop. Tak, bohužel chyba, jak jsi obíhal. Nikdy se nesmíš dotknout těch kavalet, když dobíháš. Zařaď, Sunny. Další je princezna a poslední. Takže připravit, pozor a teď. Stop. Ano. Výborně. Sice pomalé, ale elegantní. Zařaďte se. A na 3. místě je James. Wow. Jo. Takže Jamesy, počkej, já to tady uvolním. Postav sem. Na 2. místě je Tammy. Jo. A na 1. místě je princezna Ellie. Jo. Gratuluji vám. A tady máte výhry. Děkujem. Tak a můžete jít. Nashledanou. Naschle. Tak tohle je sportovní den u nás. Celkem zábava, že? Až na to, že to rozdělili na 2 části. To mě naštvalo. No a jinak. Omlouvám se vám za světlo, ale čas jsem měla až teď večer. Vím, že to není dokonalé. Moje nápady s videem taky ne. Ale tak, snad se podíváte a snad vás to nějak potěší, nebo bude se vám to líbit prostě. A teďka se si všimla, že se tam párkrát dala prst do záběru, takže se za to taky omlouvám. A jestli se vám video líbí, tak dejte like. A když tak budeme rádi i za odběry. Takže vám moc děkuju a ahoj, vaše LPS Mamba LPS.